Dobrý den, opět vás vítám z Krajské vědecké knihovny v Liberci. Chtěl bych vás pozvat na třetí týden týdnu pro neziskový sektor. Na úterý pro vás připravujeme zajímavou besedu, jak pomoci obětem trestných činů, tak i koncert pro dobrovolníky, kde zahraje skvělý jazzový orchestr Big Band Základní umělecké školy Liberec. Ve středu pro vás máme připravenou zajímavou filozofickou přednášku, tak i seminář, který proběhne poprvé mimo území města Liberec, a to konkrétně v obchodním centru Centrál v Jablonci nad Nisou. V pátek zde proběhnou semináře ohledně finanční gramotnosti pro školy a zároveň bych chtěl tímto poděkovat všem školám za jejich velký zájem, díky kterému jsme museli přidat nový březnový termín. Ve stejný den také proběhne poděkování zahraničním dobrovolníkům pomáhajícím české společnosti. Děkuji za váš vytrvalý zájem a budu se těšit na osobní setkání na některé z těchto akcí. Naschledanou.